Jak vy si vysvětlujete, že vlastně ten čin Palacha ten národ vzal tak, jak ho vzal nakonec, že vlastně ten národ svým způsobem rezignoval? Já myslím, že ona ta otázka je vlastně pořád stejná, že jo? Každý z nás si chce zachovat svoji rodinu, chce mít práci, svoje zaměstnání, žít si dobře. Vlastně nikdo z nás ze své přirozenosti nechce nějak jako extrémně angažovat v tom, co se kolem nás děje a co by mohlo mít pro něho negativní důsledky. Máme prostě strach, úplně přirozená lidská reakce, a to, že jsme na ten Janův čin nedokázali nějak zareagovat silněji, tak mně to přijde vlastně přirozené, a v určitém směru si myslím, že Honza trochu jakoby přecenil schopnost toho národa opravdu vystoupit a reagovat nějakým konkrétním činem. Mm-hmm. Lidi se spíš jenom tak poplakali, všichni řekli, že je to tragické, a je to vidět už na těch úplně prvních prohlášeních bezprostředně po tom jeho činu, že vlastně všichni to uznávali, říkali ano, jako hrdina, který se obětoval, ale zatím byly ty tři tečky a místo těch tří teček tam spíš měl následovat ten čin konkrétně, ale ten už nikde nebyl. Ano. A s paní režisérkou, která je tedy Polka, nemluví se třeba o tom, že by třeba Poláci se zachovali jinak, nebo zachovali by se stejně? Jasně, řešili jsme to, ale ona ten pocit nemá, i když já si to třeba myslím, že jo, ale to jsou právě odlišnosti toho jako pohledu vždycky zvenčí, protože ano. Třeba Poláci si o nás myslí, že my jsme takový ti fajn kluci a holky, že jsme vždycky jako nad věcí, dokážeme si z věcí dělat srandu a mají nás za to hrozně rádi, protože sami sebe vidí jako takové ty neustále sklíčené, ano. V depresi, když to já třeba naopak zase mám rád Poláky, protože mně přijde, že berou věci vážně. A o nás si myslím, že my jsme takový kašpaři, kteří si ze všeho dělají srandu, takže ano. To jsou ty odlišnosti toho pohledu. No. Dobře. Teďka jste měl možnost setkat se ze spoustou mladých lidí, že máte za sebou tři promítání, vlastně tři debaty s mladými lidmi. Hmm. Co vám ty debaty, tato třeba i další, co vám ukázali, jak třeba dnešní generace, že jo, vlastně s odstupem tolika let vidí ten jeho čin a jak to vnímáte? Já mám pocit, že se nám v tom filmu podařilo ten čin ukázat skrz emoce. Skrz to, co prožívá jeho maminka, co prožívá Janův brácha. A díky tady tomuhle se diváci na ten Janův osud, na ten čin, můžou mnohem víc napojit. A mám pocit, že díky tomu i ti mladí to vnímají vlastně docela silně a nějak to k ním promlouvá. Protože dneska je taková doba, že vlastně všechno vnímáme přes emoce, že emoce musí být na prvním místě a pokud tam emoce nejsou, tak ty věci nám, jakoby k nám nepromlouvají. Nebo napřed musí být emoce a potom teprve myšlenka. Ne naopak, když se vám někdo snaží něco jakoby intelektuálně vysvětlit, ale je to suchopárné, není tam cit, tak se nechytnete tak snadno. Rozumím. A myslíte si ale i na základě třeba těchto setkání s mladými lidmi, že je šance, vlastně jakoby, že ten národ v úvozovkách bude vnímat ten jeho čin, nebo spíš vlastně tím, jak se samozřejmě mění ta doba a lidé spíš chtějí zábavu a tak dále, tak vlastně ten čin zůstane nepochopený, nebo třeba neosloví tu společnost třeba i do budoucnosti, do různých jiných záležitostí, které jistě ten národ bude prožívat v budoucnosti? Já mám pocit, věřím tomu, že ten pohled na Palacha se mění, že právě lidi, ten čin přece není výzva k tomu, abychom se všichni upálili nebo abychom se zabili, ale je to spíš taková jako otázka. Nebo můžeme si to převzít jako otázku sami na sebe, co já konkrétně jsem ochotný udělat pro druhé. A pokud si to takhle vyložíme a mám pocit, že lidi si to z tohohle hlediska už začínají takhle vykládat, tak ten čin může mít obrovský smysl a zůstává pořád strašně silný. Mm-hmm. To znamená, že pro vás ten odkaz Jana Palacha, v čem vy byste ho viděl, nebo co byste jakoby řekl dnešní generaci, v čem byste byl rád, kdyby vlastně, co by si z něho měla dnešní generace třeba nebo jí budoucí vzít? Pro mě, když to vztáhnu na sebe, tak pro mě je to jednoznačně výzva k nesobeckosti. Já si uvědomuji moc často, jak často jsem ješitný, malicherný, sobecký. A právě na to Palachovi si uvědomuji, že člověk se musí snažit nebýt takový. Takže je to jednak tahle výzva. A potom je to být prostě angažovaný. Ne, nesedět jenom v hospodě, nenadávat, ale snažit se něco změnit kolem sebe. To nemusí být nic velkého. Ale jsou to drobnosti. Prostě, když někde bydlím, tak aspoň třeba v tom baráku se budu snažit být všímavý k lidem, kteří žijou v bytech okolo mě. Když soused bude mlátit manželku, tak nebudu dělat, že to nevidím a neslyším, ale třeba zasáhnu. Takže tohle mě přijde. Dobře. Děkuju vám moc, děkuju. Já děkuju.